Ийг тийм сэтгэл бачаа. Хурдан бацлаа. Тэгвэл питамас. Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska to budou opět spotřebované produkty, protože, jak asi víte z minula, z toho minulého videa o spotřebovaných produktech, já jsem to nezvládla úplně všechno a od té doby se mi tady zase něco nahromadilo, takže bych jenom na úvod chtěla říct, že to, co vám teďka budu ukazovat, není spotřebovaná kosmetika za měsíc ani za dva, je to prostě po nějaký delší době. Akorát nechci, aby ty videa měly hodinu, takže vám vždycky ukazuju jenom čas, takže uvidíme, co stihneme dneska. Já tady mám takhle zase dvě plné tašky odpadků. Takže co vytáhnu, to vytáhnu a jdeme rovnou na to. A hned jako první tady mám nahoře tři kousky ze Sephora Collection Skincare. Já jsem na tuhle skincare dělala komplet celý video, včetně recenzí, takže já vám ho tady nalinkuju a můžete se na něj případně podívat. Mám tady tenhle mattifying cleanser, to je takový ten jílovej, ten byl super, ten bych si rozhodně pořídila znova. Potom tady mám tenhle gelovej cleansing skin gel, cleanse and tone. Tu pleť asi jakoby vyčistil v pohodě, ale znova už ho vyloženě nepotřebuju. A co naopak potřebuju znova, je tenhle Waterproof Eye Makeup Remover, je to dvoufázový odličovač, já jsem s ním byla velmi spokojená, nepálil mě v očích, dobře rozpouští i voděodolný make-up, ten samozřejmě vždycky trvá chviličku díl než klasický make-up, nicméně tohle to bylo super a to bych si určitě klidně znovu koupila. Potom jsem tady teda našla ještě jednu věc, to je ta zinková micelárka Triple Action Cleansing Water Cleanse and Purify od Sephora Collection. Ta mi jakoby přišla taky v pohodě, ale opět nepřišlo mi to jako něco, pro co bych si nutně musela okamžitě utíkat znova do Sephory. Co mám naopak velmi ráda a mluvila jsem o tom už mnohokrát, je Clinique Take the Day Off odličovací balzám. Mně přijde, že se na pleti hezky rozpouští, že hezky rozpouští make-up. Je pravda, že třeba s řasenkou to chce prostě delší čas, ale já právě na řasenku používám ty dvoufázové odličovače, které jsou k tomu přímo určený. Tohle má několikátý balení, já si ho kupuju docela pravidelně, vždycky se k němu vracím a podle mě poměr cena výkon úplně super. Teď tady mám sprchovou pěnu Ritual of Tsuru, myslím si, že mám tady ještě potom někde jedno další balení. Kupovala jsem si je před Vánoci a úplně jsem milovala tuhle tu vůni. A o sprchových pěnách Rituals asi není potřeba dlouho mluvit. Podle mě jsou fakt skvělý, příjemný, krémový, nevysušujou, krásně voní. Každopádně rozhodně bych si koupila znova. Potom tady mám velké množství takových těch jednorázových masek, pytlíčků, mám tady všechny možný různý. Takže začnu těmahle Patchology Warm Up. Tohle byly takový ty zahřívací rukavice, co vypadají jako takový trošku jako palčáky kosmonautský a hřály, ale řekla bych, že hřály docela málo, že pokud je na něčem napsaný warm up, tak já očekávám, že to bude hřát jakoby víc, že to bude hřát fakt hodně. Mně byla ten den zima a nepřišlo mi, že by mě nějak extra zahřály. A ty ruce potom byly opravdu krásně hebký, takže tohle asi proč ne. A potom tady mám i Patchology Warm Up, to byly ty ponožky taky, ty byly taky příjemný, taky jsem měla hezký nohy, ale u těch mi dokonce přišlo, že nehřejou skoro vůbec, což mě teda jakoby mrzelo. A pokud je prostě na něčem napsaný, že to má zahřívat, tak já očekávám, že mi to opravdu prohřeje ty nohy. Já jsem jakoby trošku toho tepla cítila, ale nebylo to nic extra. Ale potom mám tady od Patchology Flash Patch Illuminating Eye Gels. To byly takový ty gelový jakoby polštářky náplasti pod oči. Ty byly super. Já jsem opravdu měla důkladně zhydratovaný to oční okolí. Rozzáření to nevím, ale každopádně ta pleť toho očního okolí po nich byla opravdu pěkná, příjemná, hladká, vypnutá. Přišlo mi, že je to opravdu jako když si dáte kvalitní oční hydratační krém a máte ho prostě nějakou dobu na sobě, tak jak potom máte to zhydratované oční okolí, tak to tyhle ty náplasti udělaly vlastně za nějakých 20 minut, co jsem si je nechala pod očima. A ještě jednou Patchology, mám tady Flash Mask, rozjasňující masku. Popravdě tady jsem neviděla žádný extra výsledek, podle mě úplně klasická plátínková maska. Asi prostě jakoby nic speciálního. Co mě naopak mile překvapilo, byla tahle Sephora The Heating Mask.
S tou jsem byla hrozně spokojená, to hřálo opravdu hodně. Celkově ta maska prostě byla příjemná, já jsem úplně cítila, jak se mi tím teplem prokrvuje ten obličej, ale nebylo to až moc, aby to bylo jakoby nepříjemný nebo aby to té pleti mohlo uškodit, to vůbec ne. Byl to vlastně takový jako opravdu příjemný saunový zážitek. Tohle to bych si určitě pořídila znova už jenom kvůli tomu pocitu. A jinak to byla prostě taková ta klasická lehce hydratační, lehce pečující maska. Ještě jednu masku ze Sephory na pleť. Tady mám a to je The Charcoal Mask, Pore Minimizer, tak s porama, že by mi to něco udělalo, jsem si nevšimla, ale ta pleť potom byla pocitově jakoby čistší, taková jako osvěžená, celkem příjemná. Pokud máte masnou pleť a chcete zkusit nějakou jakoby čistící masku, tak tohle to asi proč ne, i když říkám, ten výsledek prostě nebyl, že bych si z toho sedla na zadek. Z čeho jsem si ale sedla na zadek, byla tahle Sephora Coconut Hair Sleeping Mask. V té jedné části jste měli vlastně jakoby tu masku, ten kondicionér, a v té druhé byla taková čepička s obrázkama, taková ta prostě na vlasy, kterou si dáváte. A tohle je maska, která se nechává přes noc, takže vy si večer na suchý vlasy nanesete tu masku a potom si nasadíte tu čepičku a spíte s tím. A já teda musím říct, že mi to ty vlasy vyživilo fakt krásně. Možná to bylo daný tím, že jsem prostě měla nějakou péči přes noc, možná by to takhle fungovalo i s nějakýma jinýma produktama, s nějakou vaší maskou, kterou si dáváte, ale tohle to prostě fakt fungovalo. Já jsem si ráno samozřejmě umyla potom vlasy klasicky šamponem a kondicionérem a ty vlasy jsem měla fakt jako krásně jemný a krásně lesklý, takže si říkám, že třeba tohle to na cesty podle mě úplně skvělý. Taky jsem spotřebovala REN Ready Steady Glow. Tohle je to tonikum, o kterém teďka v poslední době neustále mluvím. Je to vlastně tonikum s kyselinou mléčnou a je úplně boží. Řekla bych, že není zas až tak dráždivý pro pleť. Kyselina mléčná je považovaná za jednu z takových těch jakoby míň dráždivých kyselin. Samozřejmě cítíte, že tam ty kyseliny jsou, protože to tonikum funguje. Tu pleť jsem měla opravdu čistší, jemnější, řekla bych prostě v lepší kondici. Tohle je podle mě úplně top tonikum a pokud vám třeba Pixi Glow Tonic nic nedělá s pletí, tak tohle to vám určitě dělat bude, protože tam je ten rozdíl znatelný. Potom jsem tady vytáhla Les Delices, já neumím francouzsky, takže se omlouvám, je to prostě Douglas Collection, taková ta jakoby voňavá řada. Tohle je Creamy Body Shower Gel a je to parfumace Island Delight. Prostě klasický takovej krémový sprchový gel, krásná, příjemná, nevtíravá, sladká vůně a jinak prostě klasický sprcháč. A musím vám tady ukázat dva spotřebované spreje, to jsou tyhle spreje od Pure Essential a jmenují se Purifying Air Spray, jsou to vlastně takový ty spreje s esenciálníma olejma, jsou opravdu extrémně intenzivní, celá ta značka Pure Essential je vlastně přírodní, tady mám spotřebovaný dva, takže vidíte, že to používám docela často. Tyhle spreje dokážou vlastně jakoby zabíjet bakterie, viry i plísně, takže ono to opravdu čistí, ve slova smyslu čistí. Jsou úplně skvělý, já je používám pravidelně, mám lepší pocit. Vždycky krásně vyvětrám, dvakrát stříknu do každého rohu místnosti a nechám to vlastně 20 minut, 30 minut jakoby působit, nepouštím do té místnosti děti, protože děti do 2 let by vůbec s tímhle sprejem neměly přijít do styku a od té doby, co je používám, mám pocit, že jakoby nejsme zas až tolik nemocní. Funguje to prostě podle mě fakt dobře. Tady je teďka vidět, že jsem opravdu důkladně používala tu Sephora Skincare, protože tady mám ještě další dvě spotřebované věci. Mám tady tyhle glykolové tamponky, to jsou vlastně tamponky napuštěné, dejme tomu, jakoby tonikem s kyselinou glykolovou a jak jsem vlastně už říkala v tom videu s tou skincare, tak mně přijdou, že jakoby jsou docela účinný, takže pokud jste chtěli zkusit, tak nevidím důvod, proč ne. A potom tady mám spotřebovaný tenhle All Day Hydrator, to je takovej ten úplně basic hydratační krém, který vyloženě znovu nepotřebuju, protože mám jakoby oblíbenější krémy, ale pokud scháníte něco lehkýho, relativně dost dobře hydratačního a zároveň dostupný cenový kategorie, tak si myslím, že na tenhle ten krém se klidně můžete mrknout, protože mi přišel dobrý až teda na tu konzistenci, která je na můj vkus až moc tekutá.
spotřebovaný. Tady mám i Calm Water Gel od Dermalogic. Tohle je hrozně příjemný krém. Jestli milujete vůni levandule, tak prostě Dermalogica bude váš nejlepší kamarád. Každopádně tenhle ten krém je z té řady Ultra Calming a je opravdu extrémně lehký. On vlastně při rozmazávání na pleti ta je úplně na vodu. Já vám když tak dolů pod tohle video nalinkuju nějaký recenze na značku Dermalogica, který mám na blogu, protože já jsem od Dermalogica zkoušela snad už opravdu všechno. A tohle je jeden z těch skvělých krémů na blížící se léto nebo i možná teplejší jaro, protože on je opravdu extrémně lehký, ale zároveň hydratuje tu pleť a sklidňuje. Nemáte s ním pocit, že máte na pleti vrstvu, hned se krásně vpije, podle mě super, klidně bych se ho pořídila znova na léto. Potom tady mám spotřebovaný Pixi Retinol Tonic. O retinolu je známo, že vlastně degraduje vlivem světla, vlivem vzduchu a tak dále. Tohle je vlastně retinolový tonikum v průhledné lahvičce, není to takovýto zatmavený sklo, do kterého se většinou retinol dává, takže o účincích retinolu v takovémhle produktu by se dalo polemizovat. Nicméně jako basic tonikum asi taky v pohodě, řekla bych stejný případ jako Pixi Glow Tonic. Konečně jsem taky spotřebovala Medicate Micellar Mousse, to je vlastně čistící pěnovej cleanser, který má vlastně takovou speciální pumpičku, která vám udělá tu pěnu. Teďka jsem tady celá mokrá z toho, jak jsem to otevřela. Trvalo strašně dlouho ho spotřebovat, protože jak vám vlastně ta pumpička ten produkt napění, tak spotřebujete opravdu jako minimální množství, což je samozřejmě super, protože to je ekonomický. A jak už jsem taky psala v nějakém článku na blogu, tak mně se na tom velmi líbí, že to je vlastně jako by micelární pěna, takže tam jsou ty benefity těch micel, které dokážou krásně stáhnout tu mastnotu a ten make-up z pleti, ale zároveň je to produkt, který se oplachuje. Takže pokud scháníte nějakou účinnou a zároveň jemnou pěnu, která ale nebude tu pleť dráždit, protože ta pěna se vytváří vlastně tou pumpičkou, ne že by v tom byly nějaký pěnivý složky, tak na tohle se určitě taky můžete mrknout. Potom tady mám spotřebovaný dva moje oblíbené produkty na vlasy, Olaplex 4 šampon a Olaplex 5 kondicionér. Já ráda značky na vlasy střídám, takže vždycky spotřebuju šampon a kondicionér, tak pak se vrhnu na nějakou jinou moji oblíbenou značku, mám takhle vlastně asi 3. A rozhodně doporučuji Olaplex pro ty z vás, kdo máte odbarvovaný, suchý, zničený, lámavý vlasy. Skvěle to funguje, dělá to ty vlasy krásný, jemný a tak dále. A protože mám odbarvovaný blond vlasy a potřebuju, aby ten tón zůstal co nejvíc studený, tak já si vlasy myju vždycky dvakrát. Já si je umyju jako první v nějakým fialovým šamponem a konkrétně jeden z mých úplně nejoblíbenějších, který mám spotřebovaný, Sheer Silver od značky Marianilla. Řekla bych, že to je jeden z úplně nejméně vysušujících fialových šamponů, které existují. Tohle je asi tak 15. balení, takže tady asi není o čem. A potom tady mám teda ještě jeden spotřebovaný fialový šampon, tenhle je teda od značky Balmain Illuminating Shampoo White Pearl. Ten byl taky skvělý, řekla bych, že tu žlutou stahoval ještě líp a na delší dobu než ta Marianilla. Ale řekla bych taky, že o malinko víc mi ty vlasy vysušoval. Rozhodně se nebráním tomu, že bych tenhle produkt měla znova, protože opravdu dělá tu blond studenou, fakt krásnou, byla jsem s tím hrozně moc spokojená. Akorát to vysušování, takže asi záleží, co třeba vy osobně preferujete, jestli vám jde především o tu barvu a říkáte si, že tu hydrataci pak doženete nějakým dalším produktem. Tenhle ten šampon je skvělý na blond vlasy. A od značky Balmain tady mám potom ještě kondicionér, tohle je z té řady Revitalizing a ten mi přišel skvělej. On je lehonkej, stačí ho troška na celý vlasy díky té jakoby tekutý konzistenci a i opravdu velmi malý množství udělá ty vlasy krásně jemný a hebký, tohle bych si určitě taky pořídila znova. A to samý bych mohla říct o masce Revitalizing od Balmain, to byla úplná pecka. Tahle maska je opravdu krásně výživná, jsem s tou maskou byla strašně spokojená, ty vlasy jsem potom měla nádherný, lesklý, vydrželo mi to takhle prostě několik dní v podstatě do dalšího umytí, s tímhle s tím teda jakoby velká spokojenost, já už jsem to podle mě někde chválila, takže tohle bych si taky rozhodně pořídila znova. A pak tady mám produkt, který jsem ani v podstatě nevěděla, jak ho mám používat. Je to teda značka Christophe Robin a je tady napsaný Cleansing Mask with Lemon Ultra Nourishing Low Shampoo. Takže to je v podstatě podle mě jako čistící přípravek na vlasy místo jakoby šampónu, ale zároveň to má ty vlasy vyživovat. A je to vlastně takovej ten produkt, který nepění, je to vyloženě maska.
A jak můžete vidět, já jsem to spotřebovala až do úplně poslední kapky. No a možná jsem divná jenom já, ale já dost často třeba spěchám a mám ty vlasy už takový, jako že by zasloužily umej, ale nemám na to čas, protože vím, že si budu muset dát jeden šampon minimálně, potom kondicionér, potom nějaký olejček, aby ty vlasy nějak vypadaly a vyfoukat to a všechno to musím nechat chvilinku působit a potom spláchnout a nemám na to čas. A já jsem zjistila, že tenhle produkt opravdu funguje zároveň jako šampon a zároveň jako kondicionér. Já si úplně nejsem jistá, jestli se takhle fakt má používat, ale já jsem si prostě namočila vlasy a podle návodu jsem do části těch vlasů dala malé množství tohohle produktu a postupně jsem přidávala trošku vody, až to bylo opravdu takový bohatý, krémový a v celých vlasech. Pak jsem to opláchla, vysušila a ty vlasy mám prostě potom krásný. Takže tomuhle bych se asi taky jako úplně nebránila a pořídila bych si to klidně znova. A vlastně mi to přišlo jako docela dobrý a hezky citrusově to voní. A když už teda mluvím o vlasech, tak jsem si říkala, že to tady rovnou dojedu a vyndala jsem si všechny věci na vlasy. Mám tady od značky Redken Color Extend Blondage a je to vlastně maska, která má být jakože super studená. A tahle maska je opravdu jako hodně, hodně intenzivní, pokud bojujete s tím, že se nemůžete toho žlutého nádechu ve vlasech zbavit a často se vám objevuje, tak tohle to teda funguje naprosto parádně. A mimo to i ta maska má jakoby dobrý výživný, vyživující schopnosti, takže ty vlasy jsou s ní krásně jemný. A samozřejmě čím díl ji necháte, tak tím víc vám ty vlasy zestudení. Za mě je tohle úplně super a to si rozhodně pořídím znovu. A potom tady mám suchý šampon Sephora Collection, tenhle ten melounový, já si myslím, že jsem si ho kupovala ve Francii. Prostě klasický suchý šampon, který je trochu ve vlasech vidět, trochu tam cítíte ten prášek. A řekla bych, že vlastně ta absorpce toho mazu je taková střední, asi jako proč ne. Taky jsem spotřebovala tenhle Peeling Reve de Mille od Nuxe, je to vlastně takový ten medovej s olejma. Nádherně voní, opravdu jako med, strašně příjemný, je vlastně cukrový, takže se krásně rozpouští, nedržete si tu pokožku příliš, ale já už mám taky několikátý balení, tohle je podle mě super peeling na tělo. A jako další tady mám spotřebovaný Lanolips, ale tohle tentokrát není ten 101 ointment, tohle je Rose Hand Cream a úplně božsky voní po růžích a tohle voní opravdu krásně růžově a přišlo mi to i výborně hydratační, večer jsem si namazala pořádnou vrstvu a ráno jsem ty ruce měla krásný. Takže další velká spokojenost se značkou Lanolips, myslím si, že dělají jakoby kvalitní výživný produkty, které fakt fungujou. A to teda nemůžu říct o značce Laneige, já jsem dokonce viděla teďka video od jedné youtuberky zahraniční, kde vlastně hodnotila různý balzámy na rty a hodnotila je podle složení, kterému já zas až tak nerozumím, nicméně tohle nedopadlo úplně dobře a já věřím tomu, pokud nemáte tak suchý rty jako já, že vám to bude stačit, že vám to bude vyhovovat, ale na moje suchý a dost často rozpraskaný rty, to prostě nestačí a i když si toho dám pořádnou vrstvu na noc, tak nemám pocit, že by ty rty byly zas až tak extra hydratovaný a jakoby zregenerovaný, takže tohle bych si určitě znovu nekoupila. Co ale plánuju pořídit určitě je Emma Hardy odličovací balzám, jmenuje se teda Moringa Cleansing Balm, je úplně skvělej, miluju tu intenzivní bylinkovou vůni. Je fakt krásná a tohle je za mě asi jeden z nejlepších odličovacích balzámů, který jsem kdy měla, ale musím si koupit to plný balení, abych ho používala nějakou delší dobu, protože tohle malý mi vydrželo třeba na 5x, je toho 15 ml, tak to asi tak jakoby odpovídá, možná 4x, takže samozřejmě před nějakou ucelenou recenzí si koupím velký balení. A úplně poslední věc ze skincare, mám tady Age Bright Spot Fader od Dermalogica. Tohle je vlastně taková ta koncentrovaná péče, kterou si nanášíte přímo na pupínky a zase nemůžete od takového produktu čekat zázraky, pokud se vám dělá veliký pupínek, tak vám do druhého dne nezmizí, ale já jsem si všimla, že to urychluje to hojení a že ty pupínky nebývaly tak velký a tak zanícený. Já jsem s tímhle s tím byla spokojená a taky bych si to klidně pořídila znova. Potom tady už mám jenom od Douglas Collection Spray Fixer, což je vlastně takový ten spray, který vám má pomoct s rychlejším zasycháním laku na nehty. Přijde mi akorát, že ho docela dost rychle vypotřebuju. Funguje skvěle, pokud si prostě čerstvě nalakujete nehty, ale nemůžete vyloženě sedět hodinu s rukama nahoře, tak vy si tohle nastříkáte a když jste hodně opatrný,
tak vám to opravdu pomůže, že si ten lak prostě nepoškrábete a nesetřete. Ten lak samozřejmě musíte nechat stejně pořádně zaschnout, tak jako tak, ale tohle opravdu funguje a mnohokrát mě to zachránilo, tohle už je taky asi moje druhý nebo třetí balení. Konečně vám tady ukážu i spotřebované parfémy, moje velikánská láska Tom Ford Lost Sherry. Já už jsem si koupila to velký 100 ml balení, protože bez téhle vůně jsem nemohla být. Tohle je nádherná vůně třešní, mandlí, takového toho amaretta. Nádherný a velmi se to líbí i manželovi, takže win-win. Další spotřebovaná vůně Orange Bitters od Jo Malone, taky jedna z mých opravdu hodně oblíbených vůní. Zase voní jako pomerančový daiquiri s cukrem a s hořkou pomerančovou kůrou. Není to vyloženě přeslazená vůně, je tam taková ta trpkost vlastně těch citrusů. Úplně ji miluju a už mám taky další větší balení. A další dvě spotřebované vůně, které tady mám a pro který moje srdce pláče, je Oat and Cornflower a Honey and Crocus. A to byly vlastně limitky Jo Malone minulý jaro. Možná vlastně už i před minulý jaro, pane bože, já jsem tyhle vůně úplně milovala, já jsem se je snažila si šetřit, ale prostě když máte nějakou vůni fakt rádi, tak ji samozřejmě chcete používat. Oat and Cornflower, to vonilo prostě jako opravdu ovesní mlíko a smetana a bylo to takový zároveň trošku jakoby svěží a nějaký oříšky, myslím si, že v tom bylo mandlový mlíko, to prostě nádherná taková zvláštní ořechová vůně. Do tohohle jsem se zamilovala fakt jako hodně a nechápu, proč takhle nádhernou vůni nevrátí do stálý nabídky, protože já teďka nevím, co mám dělat a jak bez ní mám žít. A Honey a Crocus, to je podobný případ, takže prostě taková medovo-květinová vůně, taková sladká, hřejivá, opojná, taky úplně nádherná a taky už se nedá koupit, takže moje srdce pláče. Každopádně tímhle jsem vlastně shrnula moje takový parfémový favority, protože pokud máte parfému a vůní tolik jako já, tak nějaký spotřebovat, to znamená, že to byla opravdu láska. A ačkoliv tomu nemůžu uvěřit, tak obě ty tašky, se kterými jsem začala, jsou prázdní, takže mám radost. Půjdu teďka do tříděného odpadu zaplnit tady popelnice. A já jako obvykle doufám, že se vám tohle video líbilo a pokud ano, tak samozřejmě budu ráda, pokud mi dáte palec nahoru nebo pokud mě budete odebírat. Vy mi napište dolů do komentářů, jakou kosmetiku jste naposled spotřebovali a jak jste s ní byli spokojený, jestli tam byl třeba nějaký objev nebo propadák. A to už je teda ode mě úplně všechno. Já vám popřeju krásný den a ahoj.